Dobrý večer, vážení diváci televize Barrandov. Děkujeme, že se díváte. Je čtvrtek večer, takže je čas na náš pravidelný diskuzní pořad s panem Soukupem. Dobrý večer, pane Kalousku. Dneska začínáte vy. Tak já bych měl vykopnout první téma. Těžko asi mohu já vykopnout jiné než plnění státního rozpočtu za první kvartál. Ministerstvo financí oznámilo, že k 31. březnu jsme skončili v deficitu 105 miliard. A ty příjmy a výdaje zhruba odpovídají tomu, jak se předpokládá, že se bude vyvíjet ten rozpočet v celém roce. Takže žádné překvapení. A mě na tom trochu děsí, jak si to všichni pochvalujou. Jak jsme si všichni zvykli na obrovské deficity i v normálním roce. Tohle je po pěti letech první rok, kdy nejsou žádné mimořádné výdaje. Ani covid, ani energie, nic. Prostě v tom rozpočtu jsou výdaje na normální veřejné služby, které jsme zvyklí každoročně konzumovat, a příjmy z normálních daní, které jsme zvyklí každoročně platit. A ty dvě čísla by se měly k sobě blížit co nejvíc. A v tomhle roce, v tomhle po pěti letech prvním normálním roce, my se neobejdeme bez deficitu, který ta vláda udělá ve výši 270 miliard. To prostě není normální. Jistě, mohlo by to být i horší. Ten deficit bude pravděpodobně dodržen. Ale je strašné, jak jsme si na to zvykli. Protože tohle nejde do nekonečna. Tohle prostě roztáčí dluhovou spirálu. No, jasně. Nejrychleji rostoucí výdaj v tom rozpočtu jsou úroky. A samozřejmě, že z těch 270 miliard, které si letos ta vláda půjčí, no tak budeme zase platit mnoho let krvavé úroky. No jasně, ale o tom jsme mluvili mockrát. Mně jako se hrozně líbilo to nadšení, jo, že v tom březnu se ten, jako, ne, že se zlepšil ten deficit, on se jako zpomalil jeho propad, nebo jeho jako růst, takže to je jako vlastně výborný výsledek. Ale a ještě ke konci března samozřejmě jsou daně, že jo, to znamená, se platí daně z příjmu, je tam jako vyšší výběr daní. A teď se to jako vysvětluje, že v lednu, v únoru jsou mimořádné výdaje. Opozice zase křičí, že ty výdaje jsou přesunutý z minulého roku. Pravděpodobně to jako dopadne tak, jak se plánovalo, že ten deficit bude 270, 250, uvidíme, něco takového. Takže to dopadne jako de facto úspěšně. Minus 252 je státní rozpočet a ještě 18 je na fondu dopravní infrastruktury, takže 270. Ale to... A tak to asi dopadne a všichni se tvářejí. A to je na tom to, co mě děsí, že se všichni tvářejí, že je to dobře. A já říkám, pro Boha to není dobře. Na to si nesmíme zvyknout. My nesmíme každý rok si půjčovat víc než 200 miliard na své běžné výdaje. To prostě nesmíme. A jestli vláda tvrdí, že to uklízí po Andreji Babišovi, tak to bohužel není pravda. Ten strukturální problém, který zdědila po Andreji Babišovi, neřeší. Ona, zaplať pambu, vyřešila navýšení svých vlastních výdajů. To tím konsolidačním balíčkem vykompenzovala. Ale ten obrovský strukturální deficit, ten každoroční rozdíl mezi běžnými výdaji a běžnými příjmy, no ten tam prostě zůstal, ten problém ta vláda valí před sebou a neřeší. Já mám dvě poznámky. Jedna se jmenuje Švejk. Když se optali, jak se máme s nadporučíkem Lukášem, on říkal, dobře, když nám půjčujou, že jo? To je fajn. Máme se dobře, když nám půjčujou. A ta druhá věc je, že nemá smysl mluvit o těch výdajích, příjmech a tak. On má smysl mluvit o politické odvaze, to je všechno. Jo, to je všechno, protože jako princip chápe úplně každý, kdo je aspoň trošku zběhlý ve státních financích nebo s fungováním státní správy. Princip jako snižování výdajů, tak, aby to bylo cítit, aby to bylo vidět, nebo zvyšování příjmů, aby se teda ten deficit snižoval, to chápe každý, akorát k tomu chybí odvaha. Ne, já jsem prostě do těch komentářů, který byli takový jako strašně spokojený, tak je to všechno normální, tak jsem chtěl prostě vnést větu, že to není normální. Že to je strašně neodpovědné, že to je hazard s budoucností a že ty příjmy a výdaje se k sobě musí blížit, a že mezi nimi nemůže být 270 miliard rozdíl. Ale to je ta politická odvaha. Já jsem někde četl, myslím, v Lidových novinách, že takový nějaký komentář, že vám dochází trpělivost, že se na to už nemůžete koukat. Něco v tom smyslu tam bylo.
Jako ve smyslu návratu do aktivní politiky. Nemluvme o mně, my to tady komentujeme, co se týče. No ne, protože ta politická odvaha tady vidět není nikde, jo? Není. Bohužel. Není. Bohužel, kdyby to aspoň přinášelo ovoce, kdyby ta neodvaha, nebo ten měkký populismus, kterého se ta vláda dopouští, kdyby jí přinášel aspoň body, kdyby prostě jasně královali žebříčkům popularity a říkali, no vidíš, my kdyby jsme do toho trochu víc řízli, tak by nás ty lidi neměli rádi. No, že oni už nás míň rádi mít nebudou a oni do toho neřízli, takže ta cena je poměrně trpká. Je to celkem zbytečný být takhle nepopulární a ještě do toho neříznout. Tak. S tím souvisí jedna věc, jo. Ten důchodový účet, to znamená deficit, případně přebytek důchodového účtu je samozřejmě klíčovou součástí státního rozpočtu. A tím se teď nechci zabývat. To, že je tam mínusu, to víme. A s tím se musí něco dělat. To, co se s tím má dělat dlouhodobě, je teda, já tomu říkám, postupný upravování parametrů a celý to dohromady, to postupný upravování parametrů se jmenuje důchodová reforma. Jo? Že něco se udělá teď, něco se udělá za 2 roky, něco se udělá za 4 a tak. Prezident Pavel svolal k tomu jednání a to má jako logiku, protože na tom se mají shodnout všichni relevantní političtí hráči, kdyby náhodou byly příští volby, aby to nedopadlo jako váš druhý pilíř, že vám ho potom Andrej Babiš zrušil, že jo. Tak a on k tomu svolal jednání. Teď ho zase chce. On k tomu svolal jednání, kde se všichni tak jako když vyjdou z toho Pražského hradu, tak jsou takový jako slavnostně naladěný a říkali, že se tam jako debatovali o těch klíčových bodech a tak. Včetně teda zvýšení toho věku odchodu do důchodu. Jako sešel se týden s týdnem a najednou teda od ANO slyšíme, že to tak nebylo, že nesouhlasí s tím zápisem, který se z toho udělal, že asi teda blbě pochopili, že to takhle jako neřekli. Celá evidentně říkají lidem, podívejte, my už to nechceme, my jsme se s nima jako nedomluvili, nebojte se, my vás nedáme. Já bohužel nepochybuji o tom, že ANO udělá všechno pro to, aby bylo proti, aby se nedomluvilo. Hraje stejnou hru, jakou hrála Paroubková sociální demokracie za našich časů, prostě žádná změna není nutná a my s ničím nesouhlasíme. Je to opravdu velmi nebezpečný populismus, protože ta změna je nutná. To, co předkládá pan ministr Jurečka, není reforma, protože reforma je změna systému. Řekl jste to správně, jsou to úpravy parametrů. Ale jsou to nezbytné úpravy parametrů, aby prostě nedošlo k totálnímu krachu v tom průběžném systému, kdy bude stále víc důchodců a stále méně těch, kteří jsou schopni je platit. Jestliže jsme v roce 90 byli, nás bylo 5 ekonomicky aktivních na jednoho důchodce, tak dneska je ten poměr necelé 3:1 a za nějakých 15 let to bude 2:1. Tak je jasné, že to prostě nemůžete udržet na té úrovni důchodu, který je teď. A jestliže se lidský věk prodlužuje, no tak by se neměla prodlužovat ta doba, kterou setrváte v důchodu. Jasně. Ale měla by se prodlužovat ta doba vaší ekonomické aktivity. To není ideologie, to jsou jednoduché počty. A nesouhlasí s tím jenom populista. No jo, ale lidi, kteří něco řídí, tak musí být odpovědní za jako vývoj, jo? Za uspůsobování se požadavkům doby. Jo? Já nevím, soukromý podnik, dejme tomu Škoda Mladá Boleslav nebo Škoda Auto. Tak kdyby teď pan generální ředitel říkal, podívejte, budeme pořád vyrábět Škodu Favorit, vždyť je to pěkný auto. Já říkám, fajn, asi to pěkný auto je, akorát to nikdo nekupuje. Jo? Generální ředitel Škody Auto je odpovědný za to, aby vyráběl výrobky, který nebo auta, který někdo kupuje. Ještě spíš jinak. Kdyby ta Škodovka říkala, teď nám kupujou ty naše auta, tak my už nebudeme nic dalšího vyvíjet. No. Protože nás ten průšvih čeká po roce 2030, což je poměrně velmi brzo, je rok 2024. A Andrej Babiš se tváří, jako že ho to nezajímá a možná ho to skutečně nezajímá. Jemu jde o ty příští 4 roky, no. Kdyby chtěl vládnout, pak si odjede, co já vím, do Francie k moři a prostě tady... No jasně, ale ministr je odpovědný za to, aby viděl, kam se doba vyvíjí,
a konkrétně ministr práce, sociálních věcí a samozřejmě předseda vlády a ministr financí, kam se to vyvíjí, kam to spěje a včas na to reagovat. Nemůžeme jako si říkat, dítě je to dobrý, zatím to pořád funguje. Jo, to je takový to, co říkal vy, vyskočí chlapík z 30. patra a okolo 19. říká, pořád nic nebolí. No, ono už to moc nefunguje, pane Soukupe, už teď, protože na tom, říkejme, pomyslném důchodovém účtu, on žádný skutečný důchodový účet neexistuje a tím méně existoval nějaký důchodový fond. Mě vždycky hrozně pobaví, když si přečtu, jak někdo v minulosti vytuneloval důchodový fond z průběžného systému. No, nemohlo se to stát, protože nikdy nic takového nebylo. Ani ten účet není. A to jste udělal taky vy? Taky Václav Klaus a asi pět nás bylo, co jsme ten fond vykradli. A ten fond nikdy neexistoval. A to je jenom bilance příjmů a výdajů přes státní rozpočet, takže tomu říkejme pomyslný důchodový účet. Tak on už je dneska v deficitu přes 70 miliard. Se tam musí dosypat z jiných příjmů, než je penzijní pojištění. A těch 70 miliard je tam vlastně je tak dobré číslo jenom proto, že dneska strašně silné ročníky, takzvané Husákovy děti. To jsem já. Vy jste lidé mezi 50. a 60. na vrcholu kariéry, na vrcholu ekonomických sil a platíte sociální a zdravotní pojištění jako mourovatí. Ano, to můžu potvrdit. A je vás hodně. A v okamžiku, kdy vás hodně, co teď hodně platíte, odejde do penze, tak budeme začnete, hodně dostávat. A začnete čerpat a ten stát za vás začne platit zdravotní pojištění. Tak ty mnohem slabší ročníky mladší, který by to měli všechno zaplatit, to nebudou mít šanci ufinancovat na současné úrovni. To jsou jednoduché počty. Vás bude hodně v důchodu, budete mít velké nároky a tady bude málo lidí, který bude schopno to platit. A pokud se s tím nestanou nějaké zásadní změny, tak se nestane nic jiného, než že kvalita těch služeb bude klesat. Ty důchody budou menší a lékařská péče bude méně dostupná. Já vím, a ale méně to kvalitní. Bude až po roce 2030. No a to na brzo. No já vím, ale na politické uvažování to je ještě daleko. Víte, ten problém bude kulminovat, když mě bude 80, pokud se dožiju, chtěl bych. A já jsem smířen s tím, že v té době ten důchod zdaleka nebude v poměru k průměrné mzdy jako teď, že bude mnohem nižší. To bude spíš taková chudinská dávka, ten důchod z toho průběžného systému. Tak budu chovat králíky a pěstovat brambory, nějak to překlepu. Ale tu zdravotní péči, kterou v těch 80 budu potřebovat, potřebuji ji už teď. No tak tu si na té zahrádce nevypěstuju. A tam ten problém je ten samý. Bude nás hodně v tom důchodu, který budeme čerpat a bude málo těch, který bude schopný to platit. My tomu rozumím, akorát znova opakuju, že optika teď, jo, teď tyhle politické reprezentace těch 4 let je tak viditelná, že k tomu nikdo odvahu mít jako nebude, ale to se pořád opakuju. Že? Mě strašně mrzí, že k tomu nenašla odvahu tahle vláda. Měli udělat v loni a ono by se to uklidnilo. Ale v tom zdravotním pojištění, naopak jsem slyšel pana premiéra, který říká, ODS doplatila na vyšší spoluúčast ve zdravotnictví, nemůžete ode mě čekat, že já udělám něco podobného. No, tohle přece nemůže říct politik, který si o sobě myslí, že je pravicový, který dobře ví, že pokud se ten systém nezmění a poběží tak, jak je, no takže prostě ta péče bude méně dostupná, méně kvalitní. Já mám takový pocit, že při vší úctě, já jsem volič této koalice, jsem volič koalice Spolu, volil jsem je, přiznávám se k tomu. Jsem z toho trošku rozpačitý, protože přeci víme, že lidi před volbama zajímají takováto témata. Víme, že deficit státních financí a osobní prosperita je jako klíčová věc v dnešní současné české politice. Jo. Za A se volí peněženkama a za B lidi mají opravdu starost o státní finance. Jsou z toho nejistí. Mimochodem ty státní finance vyhrály minulý volby koalici Spolu. Jo. To bylo prostě zřetelný. A že se na to teď nevohlíže. Jo. Že jsme tady pod palbou zahraniční politiky při vší úctě. Ano, ale ten akcent na ekonomickou prosperitu státu a ekonomickou prosperitu jako rodina jednotlivců tady jako není.
A no, mě to jako vadí, protože jsem takový konzervativnější. A když si vezmete průzkumy všech nás, který se můžeme počítat za zklamané nebo nespokojené voliče této koalice, tak to dokonce ty veřejné peníze vyhrály. 55% těch, kteří uvedli důvod své nespokojenosti, uvádějí obrovské dluhy ve státním rozpočtu, obrovské deficity státního rozpočtu a priority, které jinak plní první stránky novin, jako manželství pro všechny a Istanbulská úmluva, no právě, no. Tak ty jsou, pro někoho jsou asi důležité, já to nechci zlehčovat, ale jsou opravdu na chvostu těch priorit. Mám pocit, že ta vláda si příliš, jako kdyby si neuvědomovala, co především od ní její voliči chtějí. Přesně tak, jo. Vy víte, že jsem jako milovník Španělska a španělské kultury. Já si každý den otevřu prostě 4 španělský deníky, samozřejmě online. A ty ekonomické témata a prosperita jednotlivce a tak dále, ty tam jako dominují. A bohužel, když si otevřu jako naše servery, tak tam prostě nedominují. Já nevím vlastně proč, jo. Protože to vláda jako neakcentuje. U toho Španělska tomu rozumí. My máme já říkám, že máme zbytečně nízkou nezaměstnanost, že by nám trochu vyšší malinko pomohla. No, takhle, ale, u toho Španělska, ono to tam je dost zkreslený, ale, úplně příšerným zákoníkem práce. Jo. Ale to Španělsko má obrovskou nezaměstnanost, to má skoro 12%. Tam opravdu mladý člověk složitě schání práci, no, tak to, že je to tam priorita číslo 1, To celkem je pochopitelné. Tady bohužel schánění práce taková priorita není. No. Mimochodem, oni k relativně vysoké nezaměstnanosti, ono je to dost zkresleno právě neochotou uzavírat pracovní smlouvy, jako dospěli taky tou neuvěřitelnou rigiditou zákoníku práce, jo, kdy jako ve Španělsku je odstupné jako po 10 letech práce v řádu jako roční výplaty. Jo. To znamená, tam mladým lidem nikdo nechce dávat smlouvu na dobu neurčitou a podobně. My jsme tady teď vedli debatu o výpovědi bez udání důvodu, jo. A už jsem viděl, že se to drolí. Už se to drolí, už je vidět, že k tomu jako odvaha nebude. Národní ekonomická rada to doporučila, pan ministr Jurečka z toho vycouval, to znamená, v tom návrhu to nebude. Hmm. Pokud vím, tak se to někteří poslanci budou snažit vrátit do té předlohy ve sněmovně a jsem přesvědčen, že se proto nenajde dost hlasu. Ale mělo by. Prosím? A mělo by. Já si myslím, že dneska ano. Dneska ano, ale zase nedělejme z toho svatou krávu. To svázání toho našeho pracovního trhu všemi možnými různými předpisy je tak obrovské, že když tam zůstane u důvody k výpovědi a odstraní se řada jiných věcí, tak zaplať pánbu za to. Ale my máme skutečně jeden z nejrigidnějších zákonníků práce. A to samozřejmě brzdí, ten růst brzdí to ekonomiku. Pro firmy je nebezpečné zaměstnávat, pro firmy je složité propouštět, někdy skoro nemožné. A zase jiné firmy nemohou sehnat lidi. Kdyby ten trh, pracovní trh byl mnohem pružnější, mnohem méně regulovaný, no tak to, ten odchod od loserů k úspěšným firmám by mohl probíhat mnohem pružněji a ty zdroje, ty lidské zdroje, jaká, by mohly být využívány mnohem efektivně. Hmm. Teda takhle, já jsem si myslel, že máme rigidní zákonní práce taky. Dokavač jsem se nebavil jako trošku podrobněji se svým kamarádem, španělským advokátem. Jo. A když se to teprve pochopil, když jsme byli u toho Španělska, co je to rigidní zákonní práce. Takhle, jistě, no. Mohlo by to být ještě horší, ale ne, máme ho skutečně, máme jeden z nejrigidnějších a nejspoutanějších té Evropské unie. Můžu hodit další téma. Teď vrcholí prezidentská kampaň před slovenskými nebo před slovenskými prezidentskými volbami. A teď to vypadá spíše pro Petra Pellegriniho, který ho tam přijel podpořit dokonce Andrej Babiš, Miloš Zeman. Vypadá to trochu nadějněji pro něj. Ivan Korčok je ale v těsném závěsu. Máte k tomu nějaký komentář? Já jsem byl ještě docela překvapený, že Petr Pellegrini se tak jako ostře vymezil vůči Petru Fialovi. Já myslím, že bude diplomatičtější. Takhle. Před závorku bych chtěl říct, že jakkoliv je to špičková reprezentativní funkce, to první politik v zemi, tak ať to bude ten nebo onen,
tak to politickou situaci v zemi příliš nezmění. Prostě tu rozhodující moc třímá v ruce vláda, předseda vlády je Robert Fico a rozhodně Robert Fico je politik takového kadlubu, že nedovolí tomu prezidentovi uzmout ani milimetr té jeho pravomoci. Podívejte se na mandát Zuzany Čaputové, která měla úžasně sympatické vystupování, sympatické postoje, všichni jí fandili, ale v zásadě prostě ten politický život na tom Slovensku pod tím prezidentským palácem. Ne, to jo, ale to je jako pro Slováky, jo, a to toho jsem se nechtěl vrtat. Pro Slováky, pro slovenský občany, jejich život ovlivňuje samozřejmě primárně vláda, prezident ne, to je symbolická postava, ale pro nás Čechy je prezident samozřejmě symbolický, protože jsme jako bratři a důležitý. Samozřejmě, že pan Korčok by tomu Slovensku dal západnější, sympatičtější, demokratičtější tvář, než pravděpodobně bude mít s vládou Roberta Fica. Ale prostě Slováci si zvolí a já si myslím, že ty mnohaleté vazby, které máme, je to náš nejbližší soused, jsme propojeni kulturně, rodině, historicky, je to náš nejbližší obchodní partner, no. Že by se neměli žádným způsobem změnit, ať bude zvolen kdokoliv, to bych také rád zdůraznil. Myslím si, že to bude těsné, těžko říct, kdo vyhraje. Já osobně si myslím, že pan předseda Fico by si přál mnohem víc pana Korčoka, jakkoliv podporuje pana Pellegrina. Já si to myslím taky, protože on potřebuje tu tenzi, to vymezování se, jo, to, když tam bude mít jako symbolicky vysoké postavení Pellegriniho, který je mu politicky blízký, tak je to pro něj spíše ztráta, že jo? Ano, a tím, co když se bude moc vymezovat proti prezidentovi, tak za sebou semkne svoje věrné on si myslím, že umí. No. Máte pravdu, že v historii těch moderních, nových československých vztahů už se vystřídalo tolik politiků a ten jako vztah mezi námi a Slovenskem se nikdy zásadně nezměnil. Asi pamatuju na jako poměrně hysterické reakce na Mečiara, únos prezidentova syna tehdy, pana Kováče a tak dále, ale ono se jako mezi námi nic zásadně nestalo. Takže z pohledu takový té delší perspektivy buďme v klidu, i když to samozřejmě teď jako sledujeme. Že? Je to samozřejmě nepříjemné, protože to jako může být trojský kůň, zejména ruského vlivu. Těžko si představit efektivní spolupráci V4, nebo těžko si vlastně odpovídat na otázku, k čemu ještě V4 je vůbec dobrá za téhle situace. Já si vzpomínám, když Václav Havel a Karel Schwarzenberg V4 vymýšleli. To bylo pod ideou, my musíme tomu naivnímu západu, který nikdy nezažil ty Rusy na vlastní kůži, my jim bývalé sovětské satelity vysvětlovat, jak se jedná s Rusem. Takže to byla vlastně snaha neustále varovat před tím, co Rusko může být a znamenat. To byl důvod založení V4. No a dneska dvě země V4 mohou být snadno Putinovým trojským koněm. To je otočený přesně o 180 stupňů. Mimochodem, jenom taková poznámka. Podle všech dostupných, včera jsem jako informací nebo komentářů, kterým já důvěřuji, včera jsem to četl na Echu, četl jsem to i jinde, tak ta situace se tam zhoršuje na Ukrajině. Jo. Ta fronta, tam dokonce jsou komentáře nějakých nejmenovaných ukrajinských generálů, že jako může dojít k prolomení té fronty teď s přicházejícím jarem a létem. Psali na některých zahraničních serverech v Politiku a v Ekonomistu. To echo citovalo Politiko, jo? Takže, ale psali i The Economist, citovali některé zdroje ukrajinských generálů, kteří otevřeně hovoří o tom, že pokud by se jim podaří tu frontu udržet, tak jedině díky mimořádnému odhodlání
a velkým chybám, které by Rusové museli udělat. Jinými slovy v podstatě říkají, že ta linie je za normální situace neudržitelná, protože ty zdroje docházejí. A to Politiko, respektive český server Echo24.cz, tak komentuje to, že Západ na tom nese svoji spoluodpovědnost, protože dodával málo a pozdě. Jo? A taky říká, že Rusové se dobře učí. Jo? Dobře učí reagovat na nové zbraňové systémy a podobně. A že mnohdy v době, kdy ty nové zbraňové systémy tam jsou dodaný, tak oni už s tím umí pracovat. Jo? To citovali F-16, který když můžou operovat, tak fajn, ale oni už měli být dodány loni, kdy Rusové se neuměli ještě bránit jako efektivně. Teď už to prostě umí a ta situace teda vypadá neradostně. No. Ale tak... Asi se musíme prostě připravit na špatné zprávy. Přát Ukrajincům hodně odhodlání. Přát si, že Rusové udělají chyby, ale máte pravdu, že po dvou letech války už je to méně pravděpodobné. Za dva roky prostě nazbíráte spoustu bojových zkušeností a těm chybám už se vyhnete. Uvidíme, jaký to bude mít konec. No taky nezapomeňme, že budou nejenom volby na Slovensku tento týden, ale hlavně budou na podzim volby prezidenta ve Spojených státech a ty to mohou ukončit velmi zásadně. Donald Trump to vypadá, že se jako vymaňuje z těch problémů, který měl. Teď myslím, že včera za něj někdo složil 175 milionů dolarů, nějaký kalifornský miliardář, což byla kauce, ono mu hrozilo propadnutí majetku a osobní bankrot, tak to už mu nehrozí. Vypadá, že Donald Trump jako to sebevědomí má čím dál tím vyšší a není jako vůbec vyloučený, že se tím prezidentem skutečně jako stane. No, no já kdybych si měl vsadit... tak se obávám, že se tím prezidentem stane. A samozřejmě, že ta politika vůči Evropě i vůči ukrajinské válce se dost zásadně změní. Tam se nestane nic jiného, než že v tom případě Spojené státy si prodlouží vzdálenost k Evropě. Už pro ně nebudeme ta absolutní priorita bezpečnostní. Jako řekněme si, že nejsme ani dnes. Jako bezpečnostní, myslím. No. Ale přece jenom prostě za současné situace ta Evropa je stále ještě v zorném poli jejich zájmu. Řekl jste to asi hezky. Oni ten zájem nikdy nestratí, ale ta vzdálenost se prodlouží. Ono při příštím prezidentovi se možná zase zkrátí, ale prostě teď to takhle bude. A na tu ukrajinskou válku případné vítězství Donalda Trumpa jako mít vliv bude, že? To zcela jistě. On otevřeně slibuje, že by tu válku ukončil. No, jak by ji asi ukončil? Jednoznačně, že zastaví pomoc. Přesně tak. A tím se to ukončí samo, že jo. Rusové dostanou, co chtějí. Pojďme zpátky domů. V české politice se toho jako moc neděje. Já nevím, jestli je to ticho před bouří, že jo, nebo je to po velikonoční klid, jako... Velikonoce, tento týden nezasedala sněmovna. No, tím spíš jsou politické strany zvyklí, jako svolávat tiskové konference, pronášet projevy a tak dále, něco připravovat a nic moc se jako neděje. Komu se nechce. Víte, tohle je třeba i to, co mě jako voliče té vlády mrzí. Ty vládní strany jsou jako hodně reaktivní. Oni reagují na problém, reagují na to, co řekli Andrej. No, právě, no. Ale oni by měli určovat agendu. Ten, kdo vládne, tak určuje agendu. Ať reaguje ta opozice. A mně to přijde teď jako opačně. Jo. Bych si přál, kdyby prostě... Jednak bychom měli co komentovat. Ne, tak... ale hlavně agendu nastoluje vláda. A já se bojím, že prostě vláda je v tomhle nesmírně pasivní. No, víte, ono pořád se něco děje, my můžeme něco komentovat, ale my jsme začali jako zprávu... Ne, tak to jo, já to jenom vysvětlím. Jo. My jsme začali zprávu o plnění státního rozpočtu, což z mého pohledu je jako klíčová věc, kterou bychom měli komentovat. Taky jsme jí věnovali prostě 10-12 minut tohohle toho pořadu. Ale od jako vlády teďkon jdou zprávy typu odhalili jsme teda vlivovou síť ruských agentů, což a uvalili jsme sankce na nějakou firmu, která provozovala server nějak Voice of Europe. Jako fajn, určitě v pohodě. Ty dvě fyzické osoby, které to nějak financovali, teď nevím, jak se jmenujou, taky určitě správně, že jsou na sankčním seznamu. Akorát já nevím, co je... Já jsem o tom serveru nikdy v životě neslyšel, se přiznám. Já jsem to zjistil až teď. Takže předpokládám, že když se celkem zabývám politikou, tak ten server vliv velký neměl, protože když jsem o něm nikdy v životě neslyšel já, tak nevím, možná ta dezinformační scéna, jo, ale nevím. No, tak... Já
velmi okrajově, ale fakt je, že já nečtu ani hajku v protiproud. Ne, to já taky ne. To nevím, takhle u hajku a protiproudu vím, že kdysi existoval, možná ještě existoval, mi tam to číst. Teda, no, to, no. Je určitě dobře, že bylo odhaleno financování, je určitě dobře, že na ně byly uvalené sankce. To, co mně přijde přehnané, to byly jmenováni někteří politici, kteří jim poskytli rozhovory, že to ty politici dělali za peníze. Tak to jsem přesvědčen, že ne. To byli prostě politici, který dostal, bývalí politici, kteří dostali žádost o rozhovor, protože jsou proruští, tak se na ně obrátili a věděli dopředu, co uslyší. U Paroubka nemusíme nějak moc debatovat o tom, jestli je proruský nebo není. Ne, ne, náhodou na mě se nikdy neobrátili, protože taky by věděli, co uslyší a o to nestáli. Prostě vybrali si lidi, od kterých věděli, že uslyší více méně proruské sympatie, ty lidé jim to řekli zadarmo, obviňovat Paroubka nebo Cyrila Svobodu nebo Václava Klause, můžeme je peskovat, nebo za to, můžeme, jim, myslí, můžeme jim vyčítat to, co řekli, ale, ne, že ale podezírat ne, je z toho, že si za to nechali zaplatit, ne, to pokládám. To jsou blbosti. Myslím, že Deník N jako přišel na to, že Česká bezpečnostní informační služba, tuším, jako upozornila své německý kolegy, že ten poslanec AFD v Německu Bundestagu Petr Bystroň bral peníze od ruských jako činitelů nebo lobbystů nebo od koho, aby jako v parlamentu ovlivňoval politické smýšlení svojí strany nebo nějaké rozhodnutí. To mi přijde jako vážnější, ale tohle jsem tady neslyšel, jo. Nebo že by ty Rusové si platili nějaký novináře v seriózních médiích, který prostě píšou, jak oni potřebují. To jsem jako neslyšel. Což není vyloučeno, ale rozhodně to nikdo neodhalil a nikdo to neslyšel. Nicméně, že Rusové se snaží jako si nakoupit politiky, to asi myslím, ano. Se to jako daří? Já myslím, že se mnohé podařilo v Rakousku, ta bývalá paní ministrině zahraničí, která se dokonce přestěhovala do Ruska. Hodně indicí nesla strana Marie Le Penové, která prostě přijala některé finanční dary, které evidentně pocházely z Ruska. Já myslím, že kdyby jim za to stál Tomio Okamura, tak ani Tomio Okamura by se nezdráhal, akorát, že jim za to nestojí, tak mu nikdo ty peníze nedá. Takže já si myslím, že v Evropě si pár politiků zaplatili a ještě zaplatí, ale to není tenhle případ. Ne, to určitě ne. Cyril Svoboda nebo Václav Klaus si určitě peníze za rozhovor nevzali. Možná netušili, co to je za server. Jo? To bych jako u Cyrila Svobody Václava Klause bych spíš věřil tomu, že netušili, co je to za server. U Jiřího Paroubka bych řekl, že tušil a věděl, co je to za server a bylo mu to milé. Jo? Jsme u toho Paroubka, on teď vykoumal, že, ale to možná inspirovaný nákupem těch benzínových pump, jo. Český stát koupil benzínový pumpy Robin Oil asi za 2 miliardy, nebo za 3, nebo za kolik? Horší, za 4,5, protože přitom koupil taky 2 miliardy finančních aktiv, čímž umožnil nezaplatit daň. Ano, 200 milionů, jako optimalizovat tomu akcionáři, který ho to koupil. Tak Paroubek přišel s tím, že by bylo dobré udělat jako národní jako řetězec potravin. Já nevím, jestli chtěl koupit Tesco nebo vybudovat nějaký nový obchody. A to je jako uvažování opravdu houpacího koně, respektive strašně nebezpečné uvažování. Jo? Jakmile někde je problém, tak stát začne podnikat. No, což dopadne jako vždycky. Zní to naprosto šíleně. Ale máte pravdu, že potom, co stát nakoupil síť benzínových pump Robin Oil, už by nakoupil Tesco, že? Tak logicky bývalého náměstka restaurací a jídelen, což byl řetězec restaurací a jídelen státní, napadne, že bychom mohli mít řetězec státních obchodů. No, tak třeba někoho příště napadne, že bychom mohli mít státní řetězec knihkupectví, protože, no, květinářství, květiny taky zdražily. Ne, tohle je samozřejmě cesta do pekel. No. Já doufám, že se nic takového nestane, ale faktem je, že prostě ten apetit státu hrát ten fotbal, já jsem vždycky tvrdil, já jsem vždycky přirovnával k fotbalovým pravidlům a říkal jsem, stát tady není od toho, aby hrál fotbal. Ten je od toho, aby napsal pravidla, namaloval lajny a na to hřiště poslal rozhodčí. Ale nemá se plést do té hry.
A ten apetit státu dnes hrát ten fotbal co nejvíc a hrát tu hru na obou dvou stranách toho hřiště je obrovský a bohužel mu podléhá i tato vláda. Já si myslím, že některé ty vládní akvizice byly úplně zbytečné. Ty pumpy jsou křiklavý případ. Když jsme u toho, tenhle ten týden časopis Forbes, ale celosvětově, vydal jako žebříček nejbohatších lidí světa a samozřejmě ta česká mutace toho Forbesu udělala podle té metodiky z Ameriky jako žebříček nejbohatších Čechů. Já ani nechci rozbírat jednotlivý jména, jo, ale všiml jsem si zajímavého trendu. Ty čeští miliardáři, ti nejbohatší, už jsou jako globálně opravdu bohatí, mocní, jo, i v tom celosvětovém žebříčku. Tak v podstatě mi chybí u většiny ty první desítky, dejme tomu, investice v České republice. Oni investují ve Spojených státech, všude možně, ale v České republice jako velké investice nevidíme. Teď jsem, včera jsem četl tiskovou zprávu, že dokonce Agrostroj kupuje nebo staví fabriku v Americe za 2,5 miliardy na zemědělské stroje. Podle mě to svědčí spíš o, nebo svědčí to o určitý jako neatraktivnosti České republiky i pro český miliardáře, což který k České republice logicky mají ještě emotivní vztah. Jo? Neatraktivní investiční prostředí. Ano. Jednak prostě nesmírně dlouhé. I pro Čechy, jo. Jednak nesmírně dlouhé a byrokratické povolovací procesy. No a jednak, jestli ty energie máte v Americe násobkovitě levnější než v Evropě, tak si to každý spočte. Já na tohle vždycky odpovídám, když někdo hořekuje, že 100 miliardy korun na dividendách odtékají jejich vlastníkům do zahraničí. Z podniků, které patří zahraničním vlastníkům. No to je v pořádku, to je jejich zisk, na ten mají právo. A já jsem říkal, a vždycky říkám, a proč si myslíte, že kdyby ty podniky byly v českých rukou, takže by ty peníze neodtekly, že by zůstaly v Čechách? Ta země koule je dneska relativně malá a ten investor se chová racionálně, to znamená, investuje tam, kde je to pro něj nejvýhodnější. Když je to pro něj, když jsem z Čech, tak je-li to pro mě výhodnější v Brazílii, budu investovat v Brazílii. No ale to se děje, že jo? A to se přesně děje a to je na velké zamyšlení a s energiemi toho příliš neuděláte samozřejmě, ale s tou debyrokratizací, kterou ta vláda slibovala také, uvolnit prostě ty šíleně dlouhé povolovací procesy, to by skutečně, jak se tady nebylo odpracováno skoro nic. No jo, ale on se o tom mluví jako opravdu jako léta, nebo 20 let. O tom se mluví a nic, ono to není samozřejmě úplně snadné. Jako bývalý politik vím, že vedete stabilně dvě války, vedete boj se svými politickými soupeři na politické úrovni a pak vedete boj se semknutým úřednickým šikem, který dělá všechno pro to, aby nenastaly žádné změny. Pokud možno, aby se nedělo nic, aby jsme novýho ministra přežili. Každému doporučuji zhlédnout geniální seriál Jistě, pane ministře, ona je to velká legrace, ale ono to tak skoro je, jako ve všech zemích, u nás tedy zvlášť. Andrej Babiš, teď taková poznámka, jo, a my jsme se o tom tady bavili. Politické strany vydávají pořád nějaké tiskové prohlášení, pořád tiskové konference, akorát vlastně na to není žádná reakce. Jo. Andrej Babiš byl obviňován z toho, že jako ovládá média, umí je ovlivňovat, dostává se do médií kvůli tomu, že je vlastní. Já jsem vždycky říkal, no úplně tak to není, protože on jako nebyl v pozici, kdyby nařizoval šéfredaktorům jako médií, který vlastnil Agrofert, co mají nebo nemají psát, ani by si to nenechal líbit. Teď už ta debata je mimo a já tak jako s hrůzou zjišťuju, že má úplně jako nejmodernější kampaň teď. Jo. Opravdu je na sociálních sítích aktivní, jezdí za těma lidma a ty jeho Melody Boys, myslím tu stínovou vládu, dělají to samé. A musím říct, že zase Andrej Babiš je marketingově v té volební kampani, která už teď jako běží naplno. Úplně nejlepší. No. No, mně se ta kampaň samozřejmě nelíbí, no, ale já nejsem adresát. Bych tady parafrázoval Ivana Mládka, takže si říkal, samozřejmě, že dělám pokleslou zábavu, ale dělám ji nejlíp ze všech. No. Takže samozřejmě, že on dělá politický marketing, ale dělá ho dobře, dělá ho profesionálně. Bohužel,
Já bych si přál jiný marketing, ale také profesionální. To se u vládních stran říct nedá. Proč? Jako bývalý špičkový politik, který jste zažil, já nevím kolik, 10 kampaní, 20 možná, a teď je to takhle prostě mdlý. Teď nedokážu lidem vysvětlit, co vlastně pro ně chtějí udělat, nebo co se změní a jak se to udělá. Nevím. Je to těma sociálníma sítěma? Ono je to tak často tím, že není co komunikovat. Víte, ono, jako když něco slíbíte a neuděláte to, tak jak se to potom dá komunikovat? Občas teda zkusí tiskový odbor úřadu vlády říct, a nám se to povedlo. Ale on si každý umí spočíst, že to není až tak úplně pravda. Teď se ta vládní kampaň zaměřuje na to, aby zveřejňovala dobré zprávy. To je samozřejmě fajn, dobrých zpráv není nikdy dost. Inflace klesla a roste spotřební apetit domácností, ale to všechno jsou věci, které si ta vláda nemůže připsat jako svůj výsledek. Ty oliči pod ní chtějí výsledky jejich práce a ta vláda se kouká na nebe a říká, podívejte se, ono se možná vyčasí. Určitě se vyčasí. Ale od toho my tu vládu nemáme. My máme od toho, aby nám odprezentovali výsledky své vlastní práce. Pane Kalousku, já jsem měl ještě jedno téma, ale až na příště, protože náš čas... Čtvrtek. Příští čtvrtek. Tak zase příště.